Asi to nebudeme ukecávat a já to ukecávat nebudu, takže... Napsán, navržen, v podstatě je to úplně stejné. OK. Takže já to chci ale potvrdit. Nebo remix. V chronologickém pořadí. Já to nechám takhle emočně, protože život je na střídačku. A pro hru 2 hráčů. Wow! Takže to můžeme hrát ve 2. Jinak, co jsem ještě zjistil, je, že vlastně Aida, to ID, ta druše druhá, může léčit, může zabíjet, to jste mohli vidět, udělal jsem menší poseku, ale jenom jako takovou malinkatou, tak pokud jste neviděli demo stream, tak se prosím vás podívejte, děkuju. Mělo to docela ohlas, tak jsem zvědavý, já budu hrát sám za sebe. No, klávesnice, no. No, prostě klávesnice, no. Videoherní hraju často, aby jsem to prošel tak nějak v klidu, tak tam budou, nebo víte co, já to nehraju často, ale mohl bych to dát. Budou tam failíky, ale bude to více takové, jo. Možná, že si u tohohle i zapláču, takovéhle hry jsou srdcovky a jsou jednou za život. To je jako když otevřete dveře, už je 2krát stejně nezavřete. No. A to hra se na určitých místech automaticky ukládá, celkově je v češtině, kromě dabingu. Pokud v pravém dolním rohu bliká ikona ukládání, nevypínejte systém. Předtím se mi to trošku zhroutilo, tak uvidíme. No. Zatím se teda nedostanem. I was born with a strange gift. The ability to see. Takže teďka bude vyprávět o tom, já jsem to ještě nehrál. It's all mixed up in my head. Důchod na slepo. Obrazy, zvuky, pachy, zdechy, vpichy. Musím si vzpomenout. Pokládám všechno správně za sebou. Vzpomenu si, kdo vlastně jsem. Pokud mám říct, jak to celé začalo, musím vám to vyprávět. Měla bych nejspíš začít. OK. Tak jo. Našel jsem vás u cesty uprostřed ničeho. Stalo se vám nějaké? Jo, to máte s dema? Zkoušel jsem někdo ublížit? Vůbec nikdo mě neublížil. Si mě chtěli sežrát. No jasně, zavolejte kukačka. Přátelé mám, ale... Kdo jsem? Jak si je nevybavím, no. Toto víš, ještě s tebou se budu vybavovat, že? OK, jsem mokrá celá od pomerančů. Pokud mi nepomůžete, budu vás muset asi zatknout. Tohle nikam nevede. Taky dej cukrovou vatu. To je to za jizvu. Ty čerstvá. Ona si tu zkušenost a tak nechtěla. What the fuck? Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them. Goddamn fools. Zadržte ji tam za každou cenu, on ji chce pitvat, určitě ji bude pitvat. Na tuhle hru jsem se těšil strašně dlouho. Blíží se. SWAT je tady, kámoš, čau, ty jsi to přežil, já jsem tě varoval, asi umřeš. Hru jsem nijak nenastavoval, vážení, takže to bude zajímavé. Já si to tady pauznu, abych tady tolik nemusel křičet, že? Takže hlasy, hudba. Hudbu vám tam nechám, YouTube doufám, že nebude mít zase námitky, protože hru mám zakoupenou legálně. A dám ji radši
Dámí radši na... Takhle musíte hloupě klikat. 30, 20, 20. Uvidíme, co s tím bude. Tak. Režim stereo, to je jasný. Tady jsem tam měl 74. Možná, že bude stačit 79. Zvukové efekty. Taky dáme 79. Tak. Použít. 5. V levém rohu a ono se to ukládá v pravém vážení, no tak to je teda failik. Jo, obtížnost se dá tady měnit. Ne, nechci. Jeda holka, co jsi si přivedlo. Co dělám u mě v kanceláři? Jíhám báče. Zabav té hranolky. Ale potichu, ať nespadnou na zem. Tak, teďka začíná první akce. Koukám. Hořčice. Otevři. Už tam nejsem. Jsem na stropě jako Spiderman. Hej. Ajda o nich ví a Jodie to řekla. Jak je to od stejného studia, co je Heavy Rain. Haha, tady se uklízelo. Já jsem z toho nic neměl. Já jsem mým těm blbcům říkal, že mají počkat, až dostanou čipovou kartu. Jodie, what have you done? To bude ten doktor, ne? Určitě tady budu rád za různé postavy nebo jenom za Jodie plus to. Je dobrý, pokud máte kámoše. Wow. Zdůř Badgane. Co Streamlabs dal? Počkej, on ti dal ban? Nenapsal jsi něco velkého. Takže experiment, zhroucení a prolog. Jo. Tady bych si pak později mohl vyjít. Tohle jste mohli vidět v demu. Já to dal postupně za sebou. Ne, vlastně náhodně. Takže to nejde za sebou, chronologicky. Tak si to zopáknem, aspoň vám můžu ukázat, jak se to dá udělat jinak. Zřídit. How you doing today, Jodie? Good? Chci spíš sebrat panenku, viď? Teďka se právě nacházím, když jí bylo 6, 7, 8 maximálně. Ona si nepřála tyhle ty zkušenosti, prostě mít talent a tak. OK. Tak jedem. Panenky na ninky necháme sami sebou. Doktor je pedant. Pauzy, nějak ti zčernala hlava. Ukuč. Dneska tam hrajou vážení něco jinýho. Harry Potter přijel na koni s Aladinem. Tak jo. OK. Gan začíná být zase propad kvůli síti. Hi, Cole. Hey, Alan. Co zase zblbneš? Díkat nemůžu, to je škoda. Hello, precious. Don't you look pretty today? Here we are. Jak tě vítám. Včera to bylo dobrý. Jdu domů. Come on, Jodie. Ježiš, já tam nechci, já chci domů. Když klebíš, jako kdybys měl ten pomeranč v puse. Se slupkou. Babysitting detail, huh, Cole? Velice vtipný, File. Dej si odchod na parky. Hey, Jodie.
How's your day been so far? Tak jo, tohle musím skoro udělat stejně, ale pak to můžu udělat jinak. Aby se ta ženská třeba udusila. Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Nikdy bych neřekl, že tuhle hru budu hrát, když jsem ji viděl a slintal. Nejdřív byla ohlášena taky na počítač, ale pak to tenkrát stáhli. A udělali to jenom na konzoli. Don't worry. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me. Okay? Ne. Vážně. Ty si jogurt, nacpi si lžičku do nosu, až ho sníš a bude všechno v pohodě. Tak. Hey Jody, can you hear me? Neslyším tě. Ne. Kývám jako vůl. Okay, let's Přede mnou je stůl a Kathleen is karty. next door, and she has the same Stejné cards karty as jako ty. you. And we're gonna get her to Ona choose jediná one z těch and karet see if you can vybere tell us jednu which a ty one she zkusíš říct, chose. jaká to je. You think you can do that? Dokážeš to? Tak jo. A dokážu ještě víc? Zvednout tě ze židle. Good. All right, let's go for it. Jdeme na to. First card. První karta. Žolík. Růžový žolík. OK. Jdem. Počkat, co tady není? Jo. Kuličky tu nejsou. Hvězda! Já to udělám špatně, co se stane? Jakože ty schopnosti nemám, že je nechci. Soustřeď se. You can do it. Musím znova. Dobrá. To je zabraný. Tak kolečko. Jdem piškvorky, vážení. Well, No tak, it looks like Aiden Aiden's asi not dneska gonna spolupracovat cooperate nehodlá. today. Shall we try Zkusíme something něco else? jiného. There's some Ve building vedlejší blocks on the místnosti je na table stole in the pár other room. kostek. You think we can Myslíš, make že them by fall si je over? mohla nechat schodit? Já si myslím, že jo. Schodíme kostičky zase. Teďka jsem to udělal úplně jinak, odmítnul jsem spolupracovat. Babičko, máte 2 vajíčko, kozičko. Ivo, to bylo do díry, normálně do pravý. Anything else in the room you can move? 8. Já ji zvednu ze židle, to urychlíme. Můžu? Ještě ne. To nejde? OK. Mám toho dost, já jdu domů. Já jsem tady kvůli tomu nepřišla. Da. Začíná mít bobky. That's it. To by stačilo. I'm sorry, Omlouvám se, já I'm done. končím. Okay, Jody, Ne, honey, že the ten experiment is experience over. už máme za sebou. Zamčeno, dveře jsou zamčeny. No, Kathleen, it's not locked. Probably just take a moment. Potřebuji znova, Calm dělám, down, Kathleen. Go otevři. get the door. Co You have tam to stop now, děláš? Jody. The test is over. You need to stop. Leave it, Aiden. Don't touch anything. Na nic nesahej. Tak, Okay, Jody, honey, the experiment is over. tohle bylo správný, řekl bych. Nikdy nebude po všem. Teďka jí krev netekla, ona neumřela. Lol. A jdem se poprat. To si stejnou cestou jako následující procento. Takže, experiment zastaven, nevyzkoušená cesta. Já si můžu vybrat, nebo mám pokračovat? OK, tak jdeme pokračovat. Zhroucení. Jo, to jí pak teče krev z nosu.
Tak stydlivě. O, šaty, počkat. Jo, šaty jsou dobrý. Je tady 19, ty šaty jsou hrozný. Jo, já jsem si, že mám vzít pytel. Vypadáš v nich skvěle. OK. Hodste, plán B, přišli jsem... Mám pocit, že nás všichni sledují. Ten pocit já znám. Oni nás fakt sledují. Nejdůležitější. Věc schovala přirozeně, takže si klidně prdni. Dobrá, zkusím to, ale víš, že je to nevhodné. No jo. Ale upozorňuji na sebe. I'm delighted you could attend. Always a pleasure, Shikam. Jo, minulé to prdění bylo dobrý. Tohle je moje asistentka Elizabeth. Netušil jsem americké diplomacie vyzbrojovat tak odzbrojujícím. Teď musím jít prdět. Dobrá, tak později. Prdíme spoluvážení. Vidíš, nebylo to tak hrozný. Jenom trošku si pšouknout. Zduř, vítej. Traxery. No, najdem si koutek, tam budeme plít z ponožky. Co? OK. Musím najít nějaký nenápadný místo. Jo, v pohodě. Mně je pohoda vždycky většinou. Tak. Nenápadné, klidné místo. Nahoru určitě nebudem moc. Mám si ale, že tam vstup zakázán. Jenom pro zaměstnance velitelství. No jo. Tak kam půjdem? Hele, jdeme brnkat. Ty 3 sestry přijeli do toho. Elizabeth, I see you've escaped from our mutual friend. Aha, úplně jednoduše. We should get to know each other better. Dala jsem mu párek. As you wish. Jako přesně. Dobře, tak později. Jsme u nějakého šejka tady. Výborný. Jdu ke 3 sestrám jim donést kabelku. Brnkej něco jiného. Oj. Pojď sem, pojď. Šaty jsou docela hezký, jo. Nemusela by se zastavovat. U tohohle to nejde, takže předpokládám, že tady bude nějaké WC, abych se mohl přelíčit. Jo, tak zrovna tady zrovna ne. Kdybych mohl, tak budu koukat jenom na ty šaty. Počkat. A. Claudio? Clayton? Clayton, okay? Pomoc! Ukradli mě párky ze sáčku, jo? Ne, ne, vlastně nevím. Ale... Drž se našeho plánu a bude všechno dobrý. Určitě si dostaneme z toho saveu. Dobře. Takže tady bylo VCK, že jo? Nekoukej! Brambora. A to napravo radši říkat nebudu, to si domyslete. Víš, můj starý přijel s Chryslerem. Normálně to napálilo do stěny a odskočilo kolo. Takže já jsem musela pěšky. A došli mi žetony na autobus. Co já tady? Na zastávce jsme se vykadili. No tady moc klid není teda. Dobře, jedna buňka tady určitě bude volná, že jo? Jo. Na to sáhni. Pojď sem, London. Pusťte na ten hajzl, nebo se pochčím. To WC tady obsazený.
Já. Tohle by mohlo být volný. Ale o to je ženská. Ježíš, nestůjte u těch hajzlíků klepný. Jo. Super. Tak na WC ne, no. Škoda. Jsme se přelíčili. Tak já to zkusím ještě jednou, možná, že jsem to udělal blbě. Ne, neudělal. Okurky s paprikama byly velice dobrý, když jsem přijela potom, později. Jo. Dolů. Počkej, já odsaď teďka nemůžu. Tak se vyfoukám, ne? Nebo něco. Tu tady mají tampony. Uzavřená WC, no to jsou rozhodnutí teda. Ženský, můžete mi něco povědět? Jodie. Hodila by se, udělal bych tady poplach. Počkej, a proč tam nejsou titulky? Asi tady... A jo, tam jsou titulky, ale nevím. Hej, co tu ještě? Tak to jste mě zklamali s tím. Tak, umyvadlo mám za sebou. Pokud jsem si klepnul hlavou, kdyby to tady aspoň fungovalo. Mamianka. Že mám něco s těma ženskýma, nebo... Ježišmarja, já jsem vlesl do pasti. Dejte si chleba do pusy a dobrý. No, nic, jo. Haca, Ana, zlatá pana. Pak. Já tu nechci courat, vážení. Ježišmarja, tak mám jít mezi ně. No? A nic dělat nechcou. Ježišmele, ty je úplně poblázněná do toho Mohameda. On má naftu, vlastně jezdí na naftu. No. Nafťák. Okay. Já ještě zkusím ty dveře, snad to půjde. Nechoď tady jak ryta. Nejde. Co tu kůželíný mám dělat? A já? Dost, já to beru na ovladači. Ale jsi zoukla. Ano, Krailere. Tak. Už měla pustat. A proč tam nešla předtím? No, sedni si na to jezdící prkínko. Mercedes. Joj. Lidi, ale to se občas stane u takových her. Aiden, are you ready? Heidi, jsi tady? Nahoře je v jedné místnosti obří obraz. Za ním je trezor. A uvnitř jsou ty dokumenty a všude jsou stráže a kamery, takže hlavně opatrně, jasný? Jo. A teďka jedem. Takže, tudy to nejde. Berem svoje ID. Pospěš si ID. Máme to omezený. It hurts like hell when you're too far away. No tak pojď dolů. Počkat. To bych mohl zneužít. Vyvoláme poplach. Chceš vracet? Be careful, Opatrně. You know you can't touch other people when you're controlling someone. Posedneš, jo, jasně, no. Víš, jak to dopadá, no. Okay, ale ten trezor bude asi tady. An office with a portrait of the sheik. Za portrétem, OK, šejka. Jo, to je ono.
Tam jde. The cameras. Kamery. I told you to take care of them first. První jsem měl sundat kameru. من؟ أنا كنت أرى كل شيء على ما يرام. أنت تعرف جيدا أنه لا يسمح لنا الدخول في هذا المكتب. Přistupnil s nový bonus, super. Ale jako kde je ta? Aha, tamhle je kamera. Takže teďka já ji už nedostanu. Počkat, co dalšího? Musím zpátky? Ne, jdeme na chodbu určitě zlikvidovat kameru. Okay, kde jsou ty kamerky? Kamero! To nejde? No, nebudu. Uj, tady je humus. A když tady je trezor, hele. Já se musím nejdřív zbavit toho týka. No tak co? No to dohromady. تقدر تكون بمجهود صغير. أود ذلك حقا، لكنني لا أريد كساد أعمالي. Dobře, tak ne, nebudem si jich všímat. Kamerový systém by mohl být kde? Tady je ten kancel. To je za tímhle. Kancelář. Něco dalšího? To se mi líbí. Dobře, ale nechci tu jen tak poletovat, že jo? Abych řekl, kamerový systém bude tady někde dole. Jo, a páni jsou volní? Dámy a páni, tady je obsazen. Nemáme čas, já vím. Dobře. Já se k tobě vrátím. Tak nevrátím. Musím nějak vyřešit. Ježíš, záchody. Ne, tudy to nejde. Potřebuji zbavit ty kamery, dobře. Nebuď na mě nervní, víš, jak pak to nejde, no. Tady jsou na obou stranách. Je. Uj. Takže co? Nic není. Tak na protější. Je mi z toho trochu šoufl. S tou kamerou, když ji nemůžu použít. Dobře, já to zkusím otevřít za každou cenu. Ježíš, kde jsem? Špatná místnost. Ale ten spí. Chrápej v pracovní době! Jo, tady seš, kámo! To je ono. Tak vyrušená kamera. Chceš odlákat jeho pozornost, OK. Výborně. Jo, ale hlavní kancelář je... Kde je? Tady? Tady to není, že ne? Počkej, to není ono. Já jsem tady trošku zase zabloudil. العام الماضي كانت الأسعار منخفضة، أما الآن سأخسر المال. Joj, jo, tady. Je to tak pomrňavé. Čeká, takže. Někde tam bude přepínač. To move the painting. Ne ten obraz. Find it, Aiden.
To? To jsem nečet. Počkat. Prostě vypínače, no. Doutníčky, no jo. Come on. It hurts too much. Super, a poprvé. Otisk ruky. Now let's see if you can open the safe. Ježišmarja, jak to mám udělat tohle? Jo. Good job. Now we have to read the documents. Make it quick. Přečíst a rychle. I can't hold on much longer. Okay. Kde jsou? Jo tak. Okay. Dobře. Now don't move. Nehýbej se. Koukám, že to... Ježíš, levej shift. 3. Pěkně jí to dává za to, zabrat, jak se říká pokouřit. Kurde. Taková krásná ženská, ale je posedlá. No, ona posedlá vlastně není, no. A dost. Tohle už nevytlačíš, Žolka, ne. To je v pořádku. Není vám něco? Co si to tady představuješ? Bouchat tady na dveře. Teď se teďka právě vstala. Jsem naštvaná, nevyspala. Vypadni z dámských. Vy se musí znát. Je taky hezká. Hezký model. Ve hře. Jo. Omlouvám se. S tím nějak nepomůžu. Hodně štěstí. Tak jo. Musí být bolesti a všecko. Podle toho, co já vidím. Otevř ty dveře. Tak. Takže, teďka by to chtělo určitě omejt si zobáček a nosánek. Jo. No to máš potom chlebu a vodě. Měla si zdát maso, ale když jsi vegetariánka, tak ruce jsem si měl utřít, jo. Předpokládám, že odsaď vypadnu. Buď nohama napřed, nebo po svých. Jody, all right? Nesaj na moje prsa! Víš, jak trsaj. Dobře, jdeme odsaď. Okurka kouká. Takže, velvyslanectví. Zvolte si jednu cestu. Tak. Mise dokončená. Nevyzkoušená cesta 98%. Dobrý večer. Na dobrou noc. Macko z plíšu zpěva vám. Volaju mám. Tak jo. Macko uško. Lebo směšené uško mám. Huncút jsem a rád se hrám s humorom. Tak Filipe, vítej na Twitchi, doufám, že se budeš taky dívat. A pokud nechceš na Twitchi, tak můžeš se koukat. Tady je taky 12 let, to spíš 13, už jí rostou kozenky. Třeba i na YouTube. Když něco není na YouTube, je to na Twitchi, a když není něco na Twitchi, je to na YouTube. Just take a deep breath.
There's no reason to pay. No, keci. Bez sušenky nevystoupím a nenadechnu se. Nebude se mi tady líbit. Teď jdeme do nové rodiny, předpokládám. No tak běž. Já nechci. Dej mi 10 babek a jdu. Dobře. Došly mu prachy. Jo, abych nezapomněl, tady máš. Knížku šekovou. Za 50 let ji vyzvednil, ne vyzvednil, ale rozbal. Všechno bude v pohodě. Budu ti to platit. Neboj se, bav se. Tak je holka, je bohatá, no. Dostala balíček čokolády a knížku. A co si myslíte vy? Co tam bude? Hustý den, dobrý den, 309, 906, 603. Číslo baráku. Ping! Co tady zvoníš, ty hovado? A nazdar, Jody, pojď dál. Kirsten, tak jdeš. Už musíme jít. Come in, Jody, don't be shy. Hey, Jody, right? Come on, we're in the living room. Some girls from my school guys we could find. To je políbená? Je to super, paráda. I'm off, darling. Look after your friends and don't do anything stupid. Nedělej žádný blbosti. Ježíš, mámo, já nikdy blbosti určitě nedělám. Takže konečně jí to docvaklo. Tak to jsou její kamarádi, teďka budoucí podle mě, co jsem si přečítal. Líbné lžíce, nebo mluvíme o mrtvolách, ne? No tak jdeme pařit, já donesu pivo, kluci se zatáhněte závěsy, holky se sléknou pod svíčkama, zatancujou, bude to šílený. Jo. A Jody tam bude stát jak vohnutý pařez. Když zatáhněte závěsy, teď to jsou rolety, hele, tam je skutečný fotbal, a to bych se asi neměl dívat, OK. Hej! Jak se to tak rychle rozbliklo, co? Můžeme se opít? Jody, nebudeš pít, že ne? No tak Jody. Jody. Hele, tady je něco. Ale nemůžu to otevřít. Where's the music? Ne. Čel zajíček do pole. Zavolali na něj ty vole. Každej tančil na stole. Oh yeah, aha, schoval jsem pod postelí, co? Lucky baby. No tak tam asi lidi. Máme tady nealkoholické pivo, můžeme řídit i pod napilí. Kirsten, super geniální. Jody, dáš si pivko? Jo, jasně, opijem se. Jo, je to super. Prostě pojď. Chlem ti tam na jeden otvírák. Oh. Music baby. Co pak? První pivo v životě? Jo, a ty tam máš první polejvák na zemi. Ne, už jsem jich pár měla. Tohle nikdy lidi vážení nedělejte. Hrát si na něco, co nejste. Chovejte se přirozeně a budou vás brát normálně. Jody se tady opije, pak tady bude líst po kolenou. Jody se tu opije, druhý pivo. Ale vypijem to celý, pak pojedeme. Vypijem! Já chci tancovat! Budu tancovat na stole! Točí se mi hlava! Je taj! Soldiera doprčit s tou hudbou. Budou problémy na YouTube, budou problémy. Rozbijem to kladivem, pak to rozjedem. Rozbijem to kladivem, pak se zajedem. Zajedem se přes podlahu, i když to neumím. Tancuju jak retard, a co tady čumím. Jo, vrtím zadkem, rozjedem to, kluci tam stojí, pojďte vy.
Vytancujem, hop. A jo, už to začíná jít. Hop, hop, na zajíčka. Ups. OK, buddy. Když tancujete, zalezte pod stůl nejlépe, tam se vám bude tancovat nejlíp, co to je možné. Jo, aha. OK, dostavíme. Stop! Chci další pivo! Počkat, ne, nechcem si sednout, ale asi si budu muset sednout. Ty vole, nohy v pivu! Hej, vystřel, to je moje, můžu to... Počkat, já se nemůžu pohnout, no proto. Ty džíny jsou tak skutečný, že by si... počkat, nebylo tam fakt pivo? Ups. Kdyby člověk roztrhal. Hele, já nemám čas na chvilky, jo? No tak, pojď. Hi. No nazdar. Vážně, Jody, když right? jsi představil. Ty jsi Jody, jo? Ježíš, fráze jak... neviděl jsem tě. Zdrženlivě. OK, budeme se zdržovat. I'm in a different program with my own Mám teacher. vlastního učitele. Odpál. Dobře. Protože bych tebe už někdy viděl, to tak určitě. Haha. So you work with Kirsten's mother? Děláš si prdel? I've never met Kirsten before. Nikdy jsem ji neviděla. Her mom works Nebudu prozrazovat o sobě vůbec nic, protože teďka mi roste přívěsek. Pak by mi narostlo břicho tady ve hře. Budeme lhát. Chceme být... Ne! Krkonoše a pak Ústí nad Labem. Miluju Ústí nad Labem. A ty? Víš, ne, že někdo z Ústí nad Labem přijel sem. Ale teďka chtěl bych tě políbit. Tak jo, tak mu to jedno povolím. Budu ráda čtu, ráda háčkuju, pletu boty, pak je zašívám, peru, zatloukám řepiky. Ale můžu tě o něco se... Why are you in unit 4? Budeme se vyhýbat. Plazíme se po podlaze. To je ti do toho, ty! Promiň. No, chceš, blbej. Ne. Yes! Dám si tresnout, když jsi sustí. Víš co, odkopni se. Víš, já nic moc neumím, je to v pohodě. Když jsi sustí nad Labem, tam tancuje každý. Hlavně v řece. No tak tohle není fér. To je moje první buchta, ale ještě jsem ji nepoužil. A nedal jsem jí pít. Ups. Ten ploužák splavený chytek má. Ještě poslouchám. Odměřeně polibek ti přitom dám. Ironický bude. Na všechno odpovídat otázku. Nesahej mi na nárazník! Pohyb rukama. Tak, správná holka tohle má udělat. Otáhni se! Sorry, ale nekoupila jsem si čokoládu na vyčištění zubu. Heavy metal, konečně. Všichni ticho, co kdybychom mám předvedla za super mega schopnosti. Děláš si srandu? Ne, dobrý nápad. Na tohle zapomeňte, je to blbost. No jo, Jody, ukaž nám, co umíš. Tak jo, Jody, nech se trochu...
Tak kdyby tady vážení někdo byl bych rád, kdybyste to napsali, ale já budu muset odmítnout. No, I don't have anything to show. Nemám co ukázat. Říkal jsem vám to, je to kravina. Buďte sticha, měli jsme tady pončák tomu tampaxi. Teďka si zahrajem piškvorky. Nejdřív ho rozbalím. Jo, s láskou jen. Jo, ty pěkný díky, to bude určitě pokladnička. Sluchátka! Ne, tohle máš na zimu, daj si to na hlavu. Aha, jsi superová holka. Moc si děkuji. Ale takovou čepičku jsem si přála. Co to je? Jak se stát knížkou? Jak smrdí. To je docela vzácná z básní. Koho? Ne, jenom jsem chtěla vědět. Jak se jí to bude líbit. To si ze mě děláš srandu? Já jako knížky nečtu. Jsem knihomol. Labrador. Divná pokusná šmírka. Tady večer se nalezla nějaká žebrala. Tak to jsem měl. Oni nadávají. Tak to jsem je měl. Oni donutěj. Je to lehká holka a čarodějnice. Měli bychom jí upálit. Upalují. Co se dělají? No ní. No, tak to jste neměli. Ježišmarja. Dělej. Oh, mistress of the obscure darkness, bring forth your mighty power. No, máme své schopnosti. No, počkat. Please, let me out! From the first moment I saw her. I'm begging you, please, let me out! Okay. Please! Did someone say cake? Please! Yeah, all this excitement is making me hungry. Yeah, let's get this party pořádně rozjedeme. Tak, teďka vám to vrátím. Rozlítáte se na kousíčky po koberci podle. I ty dveře nejsou zamčený. Kdyby jsme tam nebyli, můžem to rozjet, se nečekat na debily. O 3 hodiny později. Prosím. Hodná holka, to je... Takže ona ve skutečnosti již tam přišla, protože myslela, že má kamarády a oni to kamarádi nejsou. Jsou to pěkný nevychovanci. Je krása. Pojď. Heidi. Nemůžu dýchat. Pomoc mi, prosím tě, dělej. Já jim chci nakopat zadel. Řitní otvůrky, pojďte. Heidi tam není. Heidi je na dovolený nejspíš. Jak dlouho ještě budeme brečet, prosím vás. Já vůbec nevím, co jako, jestli to už ovládám nebo ne. Neplakej! No bože, já radši tu hudbu, jestli to půjde taky stlumem. Nebo ji dám na minimum. 10? A už je to stejně jak asi jedno. Ne, to je prostě ve hře. Vážení, nemůžu s ní nic dělat. No. Už se opravdu. Dostaň mě odsud. Já tě tady nechci nechat. A tady není. Snad není pravda. Aha! Sorry vážení. Trošku zdržení, rozjedem to. Pustili jsme krokodýla, bam bam.
Víte, jak jste chodili, když jste byli velcí? Odejít od platu. Yes! Jdeme. Go, Aiden. Jdeme na to. Vážení a milí, kde pak jsou? A máte po dortu, sežerte si sušenky, anebo strouhatka. Ale to jsem nebyl já. Pak jsem to nebyl já. Tak, co dalšího? Jo, Aizl, tohle je šílený, padáš odsaď? Počkejte na mě. No, dveře nejde otevřít, správně. Zatlač, já tlačím, skoro i Bobek. Žádnou paniku, já vám dám paniku. Poděláte. Okna nepůjdou taky otevřít. Ten telefon se měl nejspíš zničit, pokud šel zničit. Všecko je zavřené, ještě dnes. Dostaneš do hlavy jako pes. Tak. Nebudeš volat. No to je dobře, že se bojíš. Já vám tady dám za to, jak jste se chovali. Tak, pojďme. Doufám, že vás budu moc zvednout. To bude sranda. Nebudeš otvírat okno? Lehni na gauč a poslouchej. Kdo to byl? To byl Frutis. Takový jogurt. Enough, Aiden. I think they got the message. Pochopili. Come on, tak let's pojď. go. Ne, já nechci. I'm not staying here. Já už tady nebudu. No to máš pravdu, za chvíli nejspíš tu nebudeš. Můžu tě chytit? Tak, ten je bezvědomý, super, po naučení. Říkám, už to stačí, nestačí. Do háje, ok. Sem. Jak to vědějí, ne? Musím dávat pozor, abych já... Link! Jídlo se chystá. Teďka se jí začnete vážit. Vážení, kde pak je něco? Nevíš co se děje, viď? Já ti to řeknu. To máš za tu čarodejnici. No. Dobře, tady už asi... ještě tady něco je. Tak jo. Vyhodíme to do luftu? Půjde to? Kdo to byl? No, to bys chtěl vidět, víš? Mikrofonka je... What are you doing, Aiden? You're going too far. You've got to stop. I'm not staying here. Nikdo mé kamarádce ubližovat nebude, to je vám jasný. House is on fire. Let them out now, Aiden. Aiden, let them out now. Pusť je. Nepustím. Dobře, já budu hodnej. Tak. A to, že byla na chodbě, teďka je venku. Tak to už mě budete věřit? Jo. Děvečky, tamopony. Tatínek určitě ví. Kristýno, si v pořádku, proboha, co se stalo? To byla ona. Je to její vina, to podpálila, je to ďábel. Pojď, Jody. Ale že by řekli pravdu, to jako vážení ne, jo. Tak to bylo velice. Takže teďka jsem byl trošku sprostej, nepříčetnej.
Alkohol, opojení a nevyzkoušená cesta, neobjevená cesta, to jsem neskoušel. Schopnosti utajení. Mohl jsem je trošku postrašit, ale nevá. Party mimo. Vysvětlení zhrocení, experiment. První hovor, vážení. Pohovor. Dostaň se kvůli tobě do průšvihu, a to nechceš, jo? He's replacing Dr. Matthews. He's the one who's going to be taking care of me from now on. He seems really nice. Že budeš milý. Go on, he wants to meet you. Jasně. Go on, hurry up. I'll be right here, sweetheart. Za balíček žvejkaček, proč ne? OK. Nechce se mi tam. Jody, he's waiting for you. Nečeká na mě. Dobrý den, pane. Hello, Jody. Come in. Já bych nešel, když zavírám. My name is Nathan. Jo. Nathan Dawkins. I thought it would be a good idea for us to have a little chat, get to know each other a little better. That is, if it's okay with you, of course. Jestli ti to bude moc vadit, tak přestanem. Dobrá, já si s ním pokecám. Jody, my job Mojí prací je studovat zvláštní události. A pak se je snažit nějak vysvětlit, jako ty věci, co se dějí třeba v tobě, viď, Jody. Jo. Your mother tells me you have an Maminka mi invisible říkala, že friend. prý viditelný. This friend, has he been with you a long time? Ano nebo ne? Já pojedu ano. Známe se dlouho od narození přece. Is he a ghost? No, nebo duše někdo, kdo zemřel. Jo, tak to ne. Can you draw him for me? Ukázalo bys to nakreslit? Dobře, umíme. Všecko umíme. A máš vypsanou fixu. Namaluj to. Rozpůl to. Plácni do toho ruku. Ježíš, já budu kreslít. Santa Claus. A dárky. Ups. Krabička škatulek. Ten herec je stejně hustý tady v tom. No. Vadilo by ti, kdybych... Jo, vadilo by mě to, nevím. Se podíval. Takže... Tahle věc je ten kamarád a je s tebou. Spojený nějakou šňůrou. Je tady s námi? Neříkat nic, nebo mám říct něco? No, já měl jsem držet pušu. Can you tell him to do something? Teďka jsem neposlouchal, takže ne. Jo, a to odkejvu. Říkal jsem, že budu kejvat. Těším na tu akci. Sedím sem na židli. Co si tak povídám? Počkat. Jo, aha, já mu to mám ukázat. Bude to stačit? Stačí to? Ty? Tell him what to do. Mě říkáš, co má dělat.
Nemůže Aidě říkat, co má dělat, nikdo nemůže. Je jako lev v kleci. Jsme spolu spojení. Nemůže odejít. A to mě hrozně štve. Ale já za to nemůžu. Taky chci, aby odešel. On i strach. Did he do that to you? Ne. That was the monsters. Byly příšery. Takže Aida ji chrání a žije v ní a jsou propojení. Teďka bych měl být kladný, co? No. Nakresli obrázek Aida. Tady jde taky o správné načasování. Vítej u CIA. Takže tady už bude dospělá. Vážení. To se vážně nedělá. Jo. CIA, jestli tohle je CIA, já jsem mrkev v Petrželi. A tady už je jí jakoby ochránce nebo něco takového. Pěstoun, ne pěstoun. Později bude její kámoš. 15. 5 hodin ráno, tak nezaspím. Ale tak byl jsem tady podíkat, ne? Takový kalhoty jsem měl taky. 5 hodin odpoledne. Nebo ráno. Jedem! Dáme! Ježišmarja, jak tohle mám stíhat. Nice se víc! No! Abych řekl tohle. Tak znova. Ne, tohle budu dávat na ovladači, vážení. Dávej trochu zabrat, co vy na to? Tak, jak to bude? Pořádně se chyť! Využij své hybnosti! Rychle! Jo, takhle si můžete na chvilku jakoby odpočinout. Rychle, on si nemáš na to celý den. Vážení, jdeme na bitku. Staneme přes klepec, tyhle. Jo. Kopačka. No. Teď můžu. Dobrý, vynikající oket. Ukáž. Ujde. Připrav se na vypras, golka. Ne, že se tady zase zaseknu, kde mu mi to docela šlo. Ty vole, teď jsem to dělal. Ten tady vadí ovladač. Jak špatný směr, jel jsem dobře na sever. Tak. Tak a teď ta těžší část, no. Fofr. Cože? Cože? Ty kráso, stačí jednou ukliknout se. Já to dávám jako dobře, jo, ale... No. Takhle se dělají ženy. Co?
že tam teďka nebylo. Ano, dáme si kolečko. Tak, teďka by to mělo být fofr, jo. Jak špatný směr. Kopačka je rovně. Bože, ne. U tohohle nechci usnout. Je to zábavnější. Co? Viděli jste to, já to dělal. A mi řekl trochu zlobí ovládání. Tuhle sekci miluju a přitom ji nenávidím. Je to napíše pozdě a přitom to udělám dobře. Hromotluk. Bych nechtěl potkat. Já nevím, jestli to má být dopředu nebo doprava. Co? Mně někdy tam... Nedá šanci! Pušuj už. Dělej, potřebuji na Dauntless. Jo? Konečně! On si něco zažbrblá, ale přitom nic neřekne. 10:15 v noci. Wow. Jasný? Je mi to jasný, já jsem čekal vlak, no. Jak se cílí? Ježišmarja, to je pro mě španělská vesnice toto. No tak běž! Kryj se, no teď se kryju! OK, já to vím. Kde je další? Co to mám udělat? No tohle udělám s otřenýma ušima. Nikdo další? Pěkná hlava. Dobrý. Učíme se, učíme. Dobře, tak znova. NK rovná se 1 lomeno a druhou. Ježišmarja, to jsou kliky haky pro mě. Psychotesty. To bylo. Excellent, Jody. Díky moc, taky mi to dalo zabrat. Postarat o barely. Oni využívají jako zbraň? Takže se vůbec nedivím, že se pak brání později. Pokračujeme. Ne, druhý kolo. Levej prásk. Dobře. Špatný směr. Já ho měl kopnout asi. Ale dostal do čuní. Počkat. Třetí. Rajska. No tak, nezlo.
Místo zelenýho bude červená. Tady to bylo dobře. Kurde. Už jsem to zmáčknul. Počkej, jako co tady mám teďka udělat? Já jsem se nesetkal. Zablokovat mu nohu. Že by dolů. Jo, dolů! Dobře. A zlomený nos. Ajda. Ne, ona ho škrtí a teďka jako to se děje. To je Aiden. Brání mě. No tak ať si přestane ho se hned probá, že ho zabije. To stačí, Aiden. Ale já mu to neříkám. Divoký zvíře, žádný posraný plišák. Když to někoho ublíží, vrátím mu to. Pokračování bude zítra. No. Jo, kdybych to zvládnul, tohle by se nestalo. Ježkovi v oči, tak jde vybíjat. Ty kráso! Já to zvládnu, vážení. Nevystrkuj zádek a les! Teď dělám. Jo, proč to jakože... I tak se dá policejní výcvik zvládnout, že? No. Když si na procházce začni makat. No? No něco půjde a něco ne. Jo, mě by bylo blbě. Rozkročit, unožit, kopačku. Ty kráso, pro vás? Jo? To bolí. Bolej tě třísla oka. Takže, teďka vám můžu jí vyléčit. To, jak jsem se zmiňoval, tak ona má možnosti léčení. Ale musím se na to soustředit. A spojit tyhle dva fialové kruhy. Takže v podstatě ona se nikdy neunaví. Jo. Jedem. Sakra. Tak znova, jo. Jsem to měl držet. Ne. Nemůže, no. Odchod na párky. Oh. Dneska jsem si pro tebe připravil dárek. Kytka místo pleši. Haha. Au. Dobře. Jedem. To nebylo špatný, já vím, jsem v tom dobrý. Je tady vyřízené, já bych byl taky.
Tak teďka je to jakoby na ostro. Dostat se k vlaječce. To je jednoduchý. Nesmím nikomu koukám ublížit. Jo. To je mrtvejch. Nebo ona. Nepojď. Teď o mě musíš využít AD jako odlákání stráží. Tak pojď, ptáku. Tak, jeden mrtvej. Další zbývají. To není dobrý nápad, ale... Poprčit. Fuck! Jody! You wanna get shot? Nenech se zastřelit, no tak rychle znovu. Oh. Můžu se přesunout. Ups. Je. Počkat, můžu ho zlikvidovat i tady? Ne. Jiný to nejde. No jo. No, možná, že jo. A? Bych ho střelil do hlavy, ale nemám zbraň. Kde je ten pytlák? Tamhle. Tam chodíš. Tady jsou dva. Co? You wanna get shot? Come on, start again. Jody má hlad, přece jediná. Po krvi se nenabaží. Chce být normální děvečkou a ne na stráži. Jo, ještě nemůžu. Tak dělej, pojď. Mi to začíná repetovat. Určitě ho neslyšeli. Tak. Ale tady teď tím pádem jeden ještě musí někde být. Jo. A teďka jak ho dostanu? Jo. Neběž! Ne! Jody! You wanna get shot? Ale to je dobrý chlap, kdyby ho zabili. To by to horší. Dobrý, znám. Vyklonit. Co jsme elitní vojáci, že jo? Pidup. Jak dělají, že mě neviděj. Nevidí, a co jim je do lidí. Já totiž nevím, kde je. Tam jsou dva, ale já na ně nevidím, že jo. No, k čemu mi je tohleto jako? Když já se vlastně přes Jody můžu... abych nebyl blbě. Podívat. Uj, to bylo fous. Tady jeden.
Teď tudy neprojdu. O, to už jsem moc vysoko. Kde seš? Ztratil jsem tě. OK, teďka by to mohlo jít, že? Teď to nepokadím. Ty vole, pojď. Hej, vůbec nevidí. Tak. Na to nevidím. Teďka přelezu přes ten žebřík, jestli to nepůjde. Bude to divný. Pojď. Jo, nahoru. Jo, konečně po 100 000. A jak odlákám tebe. Mám ještě jeden. Ten by mě mohl vidět a půjdu znova. Byla. Takže jo. Tak, uspání. Nervy zahání. Ježíš, pojď. Co teďka jako? Kde je ten strážce? Stráže! Vojáku. To takhle, tady není hampsnem. Máme tu pitomou lajku. Nebylo to špatný, Jody, ale kdyby byl trénink, nebyl trénink, byla by si mrtvá. Kdyby tohle nebyl trénink, tak bys svou uchvečku nepoužil. Congratulations, Operative Holmes. You made it. Ukázala si to. Welcome to the agency. Ty ve službě. Thank you, sir. Yeah, Jody. Welcome to the agency. Looks like you made it, Jody. No. Congratulations. Všichni děkujou. Vítejte u CIA. No, tohle se mi moc nepodařilo, protože tam jsem to sfailil. Na útěku. Konečně něco zajímavějšího. Jo. Super vláček. Jdu do ty stanice a budu v té stanici zastavit vlak policajti a nastoupí a budou kontrolovat, jestli ona tam není. Dobrý. Můžu ti vzít kytky nebo něco? Ne. Mám trošku zlobit. Aiden, stop that. Back off, Aiden. I haven't slept in like 3 days. 3 dny nespala, jsem unavená. Takže už je jasný, z čeho je unavená z toho tréninku. A aby se stala tou policajtkou jako. Chladilo se, pane. Čat nemůžu rozbíjet ty okna. Teda. Ona bude utíkat tudy. Ne, tam nemůžu. Škoda.
Už jsme tam mohli dojet, že jo? Enough, Aiden. Let me sleep. Jo, nechci spát. Do rána bílýho. Tady s váma je zábava. Že jsme nepřijeli. A už přijíždíme. Super. Na které straně? Jo, kde mu to funguje trošku jinak. Tady to funguje taky jinak. Všichni policajti v zemi, jo, jsem chtěl. Dobře, jdeme varovat. Tak. Pojď, musíme vypadnout. Aiden, look, I told you that. Protože jsou tam benga. Crap. Co by se stalo, kdybych zůstal sedět? Teďka já si vyzkouším schválně, když mě zatknou. Nebo ne, radši. Freeze! Police! Hey, what's going on? Dělej. Hey, watch out! Asi se mi to nepodařilo. Trošku. Ono to tady bylo. Padni! Ne, nejsem šílenec. Můžu si vybrat jakýkoliv okno. Jau, mlátit mě. To zpracuje. Má vážení, abyste z toho něco měli. Já se nechám zmátit. Změním obtížnost. Vy jste viděli. A já taky. To je zase ten záchod. Co se stane, když nevylezu? Tak můžu s ním... Jo, já se ti snažím pomoct. Teď to snaží se vykopnout. Tak. Kam můžu tyct? Ale neutek jsem. Se neví, co přesně provedla, ale... Celá armáda jí hledá. Jasně. Hele, já jdu vůbec do těch dveří se nehní. Než se podplatit. Jo, tam je policajt. Musím se odsud dostat. Ahoj, kámo.
Sorry, ale musíš odejít. No. Já tě pustím, jo. No. Haha, to se mi líbí. No tak. Zamkni ho v jiném úplně. OK, jdeme policajta zamknout. A tady třeba. Jsem nějakýho spalí, jak si tady lehnu. Taková děha. Okno? Ale nemusíme okno. Můžeš dveřma, ne? Nemůžeš, to je škoda. Ty odemknu. Nikdo to neslyšel, vážení, nikdo. Ne, já to nedám. To se zraní. Tak ne. Taky jsem říkal v demu. Káto, ona je fakt zraněná. Jo. Ne, není. Když jsem říkal v demu, že tam až vylezu na skálu, tak schválně se nechám zatknout. Nikdo ji nehledá. By to mělo být v pohodě. Yeah, I know. We gotta get out of here before they come back. Já jsem vrátí, jasně, oni se sem prostě přijdou podívat, no. O, už jsou tam. Jo, to je rychlá zásahová věc. Go around the other side! Oh, fuck. Ach jo, to někam dostanem. Nebojte se, tohle mám jenom kvůli běhu. Protože ono opakovat to zdržování je docela zajímavý. Hurá do vody. A teďka to je... Určitě slyšíte klávesnici. Nestřílej, ženská! Pojedeš tě kousek! No. Nezdržuj se, čas jsou peníze, čas je tady život. No tak. Běžíme k policajtu. To se dá? To nejde. Nevidím ani vejkal. Jo, já se zabloudil, vážení. Trošku. Hele, běž. Mě vidí helikoptéra. Jdou pasaní. Pojďte, nakladačka.
Ty vole, co to udělal? Asi jí měl kousnout. Dědečko Bowman. Jo? Teďka to je 2. Nebo mě sežere. Ani prvokurky. Bez nich si domů nevracím. Tak. Půjde na skálu. Ne. Už mě našli. Oh fuck. Lej. Unit 18, I read you. A special forces unit is heading in your direction. Prchlíka od nás převezmou. Rozumím. Takže teďka sedím místo toho, abych použil tu brokovnici. Jo, užila jsem si to. You've got to get me out of here. Tak sedím v autě. Tak. Dej mi klíče, uspali jsme ho, nebojte se vážení, nebojte. Pomoz mi, Aiden. No určitě potřebuju tu motorku, to je jasný. Motorbike. Just what I need. Auta stojí jinak. Měli bychom využít motorkáře, co? Trošku je zdržíme. Ne! Tak. Koukněte na to. Vždyť se to převrátilo. Čau, oči, napište. Třeba příští týden. A zase tady je 40, to nevíš? Nejede. Ušel mi benzín skoro. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Klouže, vážení. Nevidím, helikoptéro. To zvládnu i bez jedničky. Ten frajer! Asi ji budu muset zmáčknout. Já se dívám na to. Hold your positions. Mě zajímalo, jestli tady to jde udělat taky jinak, nebo se musím dostat prostě do toho města. No, nejsem připravený, ale dobrá. Tak, teďka nepoužiju tamto, pojedu.
Jde to zahrát přece jinak, že? Konečně tě mám. Vidíš, tam byly vajíčka, já jsem je nechtěl přejet. Aspoň se svezu podle mě do města, jo? Velitel chtěl převzat předpokládaný příjezd 5 hodin. Rozumím, očekáváme vás. Co mám udělat? OK, tak se odsaď dostaneme. You sure she's not gonna wake up? I gave her a shot that would knock out an elephant. A? Did you see what happened out there? I mean, what the fuck? To bylo. I don't know. Ježíš, on se odpraví. Just don't want to be there when she wakes up. Haha, moc kecáš, ty vole, už mě štýláš celý týden. Oh, wow. Tak jo, já se to tady zase přehodím. Obtížnost. Tak. Nějak se s tím poperem. Dobře. A pozor, teďka se neválí ve městě. Ať mě nechají na pokoji, nebo příště je zabiju všechny. Tak jsem udělal menší zlo, než ve městě. Jdeme, Aiden. Myslím, že tohle jim bude stačit. Jsem uctivý zase. Počkat, zvolili jste si stejnou cestu jako následující procento hráčů. Haha, nezvolil jsem si skoro žádnou. Začení na místě. Aha, jasně. A ta neobjevená, to je v tom městě. Můj imigrační přítel, první pohovor, party, vítej UCIA na útěku z zkrocení velitelství. Alenka v říši. Já jsem říkal, že tady budou medvědi. UFO. Pět nocí u Freddyho. První Vánoce. Nebo ještě předtím. Hey honey, you can't spend the whole day Nemůže looking out přece the celý den jen tak koukat z okna. Ale můžu. Padá tam sníh. Why don't you find something to do? Nechci. Žádná zábava. Tak jo, jdem si hledat nějakou zábavu, co? Co tady můžeme dělat? Požár. To stejně nehořelo, takže... Ty pletený ponožky. Ne, počkej. Nemá pohádky. Nebo už to nejde. To jak to použiju? Víš co? Interakci nepoužiju. Nebo to ještě zkusím, vážení, naposled. Kdyby to mělo být. Nahoru ne, tak dolů. Když už sedíš.
No. Nic tam nedávaj. Jak se správně zvedá. Takhle byste se měli děti zvedat taky. Jo. Tohle je docela pitomý, no. Lepší na ovladači. Počkat, ne? To bych mohl zvládnout. Ne. To je pitomý, takhle. No. Pojďte k sobě. To je zábava. To jsem nebyla já, mami. Já to neudělala. To je v pořádku, zlatíčko. Nic se neděje. Lepší, než kdybych napadl matku. Dobře. Polechtá mi. Jak se to ochladilo. Zatraceně nevím, co se s ním děje. Musím ho nechat opravit. Dívám se do patra na. Wow. Nic nejde, jdem si kreslit možná, no. Tušenky! Can I have a cookie? It's almost dinner budeme jíst zlatíčko. Eat a cookie now, you won't eat your dinner. Okay. Mi máma nedá. Tak si je vezmem. Haha. Okay. Jody, what are you doing? Hej, co to děláš? Matka jí nevěří. Normálně jí nevěří. To je teda čuně. Tak už budeme jíst. Mírný den. Byl jsem osloven. Dobrý den. Jody, honey, would you do me a favor? Could you get me a Pojď bottle of prosím oil do from the garáže garage? pro olej. Sure, Jasně, no přinesu ho. Čekaj, ale kde je garáž? Já jsem šel si malovat. Boty. Nepotřebujem boty, jo. Garáž mají možná tady. Jody, where are you going? Nowhere. Nikam, jenom se dívám ven. Mám jít do garáže, ne? Tak jako jdu. No, bože. Žádný problém. Kde pak máme garáž? Garáž bude tímhle směrem. Ne. To... Aha, to může chodit i bez bot.
No to je dobrý. Já jsem čekal garáž, že budou mít na druhé straně. Koukám, auto asi nepojízdný. Jenom mi to zasnu. Olej. To bude asi motorový olej. Tady je to strašidelné. Fajn. Pokud jste se nelekli. Dobře, co tady je, co tu není? By to více rozsvítit. Ale já se můžu podívat ven. Aha, tak tam už ne. Tam taky ne. Co to bylo? Motorový olej berem. Má tak 5 litrů na 100. Halušky. No, proto v Americe se děti bojí chodit do garáží a sklepů. To jsou ty démoni, jak ona říkala. Are you okay? Oh, it's the light bulb, sweetheart. I've asked your father. Ale prdla žárovka. Něco jsem tam viděla, mami. No, you must have just imagined it. Haha, to je jasně klasicky. Něco se ti muselo vzdát. Tam nic není. Nemusíš se bát. You know, sometimes adults imagine things too. It's okay. Ne, není to dobrý. Tak, raz se mi sejva. Malinko strach pobánek má. Jdem se najíst, no. Nejspíš. Hey, sweetheart, why don't you go play out in the yard? I'll call you when dinner's ready. Co blbneš, matko? Teď nemám boty. Jsem v ponožkách, jsem si upletla. Na zahradu. Okay. Honey, Broučku, vem si bundu, že se tam mrzne. Aj. A jo, matka je fajn. Zase na druhou stranu počkat. Tímhle směrem je to rychlejc. Stupito preto. Krásný koberec přesto. Ty kráso, takhle se ani já rychle neobléknu, vážení. Počítali jste? 1, 2,5 sekundy. No. Kdo ty koberce bude prát, když tady chodíš? Já ne. I'm going. Už jdu. Ale tady to vypadá krásně. Bezva, tady si můžu nudit a ještě k tomu zmrznout, ale je to jedno. Tobě zima nikdy není. Okay, je tady nějaký atrakce, ne? Jingle bell, za kopel. Rozhodíme popel. Jelena z palici. Už se můžu vrátit? Hej, tam jsou děcka. Děti. Come on, let's get him. Come on, let's get him. Hey, you Come on, let's get him.
No, děti si tady hrajou pěkně. Slyšíš to? Je to z ulice. No to slyším, no. Tam už ne. Dobře, nejspíš půjdeme na ulici, ale jak? Takže za matkou. Máti, já chci jít ven. Já vím, to bude takhle. Nech to AD na hraní není. Máme náladu. Nádhera. Ráda. Pěkný sněholák, AD. I give up, okay? I surrender. Ow, that's cold. Co ještě? Rozbijeme Jelena. To je nějaký hnusný. Ne, dokonce jsme ho opravili. Paráda. Houpačka, nic. Můžu vystrašit mámu? Mami. Počkej, to má určitou vzdálenost, já od ní moc nesmím. Jej, ne, prej, dělej, idiote. Kopni. Ale tam je díra. Jdem podívat. Když to tam napálím. No. Jsou hodný a nejsou sprostý ty děti. Mám tě. Myslím, že ten bude aspoň trochu zábavy, za toho nezaplatíš. Tady. Dobře, já vím, že nesmíme. Ale zahrajeme si jen pár minut a zase se vrátíme zpátky. Máma se o tom nedozví. Můžu ti trochu pomoct? Aiden, jsi nejlepší. Tak nejdřív se jich chci zbavit. Počkat, to je ten druhej. Takhle utíkají děti z domova. Hej Jody, chceš si zahrát s námi? No tak honem, schovej se někde. Koho mám trefit? Baba, máš to. Počkej, já na ní nevidím. Blběž. Je tu holku. To je zábava. Do kluka jsem netrefil, ne? Hej, chytej. Hej, to bylo vedle. Co?
Pomrdlika. Tomu se tak říká. Že dostanete sněhem přes pusu. To je fakt nepříjemný, jako. Dobře. Kluku to jsi neměl dělat. Viděli jste to? Ale mě zabila. Viděli jste to, co mě provedla? Je to čarodejnice, prokletá čarodejnice. Co se tady děje? Je to čarodejnice. Já vám to říkám, Johnny Helmsová je čarodejnice. Tak pojď, jdeme domů. Pojď! Domů. Co se stalo? Co jsi dělal na ulici, víš přece, že nesmíš opustit dům. Já jsem ostatní děti, jak si hrajou, chtěla jsem se s ním nahrát. Philips, já mu nic neudělala, snažil jsem mě chránit. To tak to nedělej, kámo. No co to bylo, viď? Padej do svého pokoje. I hned. Co na mě koukáš? Se trochu pospal, zlatíčko. Ráno bude všechno lepší, uvidíš. Dobrou noc. Mami. Vzduř. Bojím se těch příšer, mami. Přijdou si pro mě. Ale broučko, vždyť víš, že žádné příšery nejsou. Nechám ti rozsvícenou a otevřené dveře, jasný? Pořádně se vyspí, zlato. Vzduř, Béďo. To jsou otevřené dveře. Mama kecala, nerozsvítila. Jdi pryč, nevím tě, rodiče mě nemají rádi kvůli tobě. Měl by si se zlobit. Je to ještě dítě. Dítě? Dítě, jsem to viděl a co udělala. Susan to není žádná malá holka, Susan to je zruda. Takhle o ní nesmíš mluvit. A mluvit nebudeš. Všechny ty věci, co se tady dějí, to přece není normální. Proboha, Susan. Susan, that thing is like an uncontrollable animal. We have no idea what it's capable of. Ona ne. We have a demon living with us right under our own Žijeme roof. pod jednou střechou. Susan, this is going to stop, and it's going to stop now, before we end up crazy or dead. Zešílíme. We agreed to look after a little girl, Susan, že se but not postaráme o this. malou holčičku Susan. Not this. Tohle ne. Takže oni se jich chtějí zbavit. No. Maminka z toho není nadšená, já bych taky nebyl. Kdybych mohl, tak ti hodím dáme tu kouli velikonoční, teda vánoční na hlavu. Tak. Jodie nemůže spát. Taky uspíme. Už jsou tam ty monstra. Co jich chtějí vlastně zabít. Aiden. There's no reason to be scared, Aiden. Nemá se čeho bát, Aiden. Půjdeme spát. Nic se nám nestane. Vražedný zajíc? Rozmačkám ti hlavu na brokolici. Tak, strach už je pryč. Démoni.
Jody, pust nás. Počkej. Jové, co seš to za futra? Vyraz to! Judy. Jsi v pořádku? Můj bože. Co se stalo s Načičkou? Říkala si, že nestvory neexistují. Ale oni jsou. Tak jo? Ale je docela blbý, že oni tam nepřijdou včas. Nebo aspoň ta matka, aby to viděli. Takže sušenka ušetřená. Jsem měl nechat být. Pak uzamčení v garáži, tam jsem zůstal. Krabice od bot nenalezená. Vítej. Zpátky. Tak co, chcete ještě zhruba půl hodinky, vážení a milí? Napište 2, jestli ano, 0, jestli ne. Já si odskočím mezi tím na WC. Tak dobrá, tak ještě půl hodinky. Zhruba. Uvidíme, jak to bude dlouhý, ale budu moc rád, když začnete reagovat. Třeba jestli ho mám zabít, nebo ne zabít, ale uškrtit. Ne, já uškrtit, ale ID. Veličenstvo ID. Tak, a jedeme dále. Kondenzátor. Nebo kondenzor, přesněji. Zatím se chovám tak nějak přijatelně. A máme ji tady, když je asi 20. Get up. Huh? What's going on? Get dressed. I'll explain in the car. The DPA has launched a program to study the other side, the infraworld as they call it. They've created a condenser, a machine to open a rift to what lies beyond. They've opened a passage? To Aiden's world? Something happened last night. Entities got through the rift and we couldn't shut down the condenser. Everybody in the building was slaughtered. None of the rescue teams came back. They called and asked for your help. I told them you were just a child, that it was too dangerous. But they know only you know how to deal with what lies beyond the rift. A co pak na tom náměstí, že jo? No, v tom městě. Breakdownu. Downtonu. Vítejte v nemocnici. DPA, policie. Já nebýt vrah, já být jenom zahradník. Jody, if you don't want to do it, just say, and I'll take you back.
It's all right. Zatím jsem nerozpoutal peklo. Udělám to. Jupi, jdeme na jídlo. Ketchup a párek. Nebo párek a ketchup? Hnedle vystoupím, jenom tady něco ještě vlastně musím pravit. Tak, jedem. Šilany, tohle nemůžeš přece nikdy zvládnout. Ty mě nechápeš, není jediná. Když ji nastartuješ, tak je druhá. Čau, doktore. My se ještě neznáme, doktore. Tady někdo pluje. A to tam to nějaké informace, slyšel jsem, že neposlali, ona může. Aha. Vojáku, jdu zatknout párek. Je tam i hořčice na střeše. Vojáku. OK. Řekl bych, že jsou nějak nakažení. Jo, Heavy Rainu, no jo. Uklouzla. Co se stává? Já jsem chtěl utíct a ona uklouzla, no když tam byl požár, tak jako... Měl jsem ten nejhezčí konec, co mohu být. Tady uvidím, tady je to různorodý. Oproti demo jsem udělal jiný rozhodnutí a tak. Okay, let me see. I'm thinking of wake up. What did she do? They killed everyone. It's going to be okay, sir. What they look like? What could that be? They're not telling us everything. At these levels, nobody else. Nějaká radiace vážně. Okamžitě do nemocnice, to je důležité. Každá vteřina. Senzor musíme najít řídící místnost a další. Nic nedostal. Jody, je to na tobě. Jo, jdeme zavřít trhlinu. To jsou ty démoni. Jo, že je v tom od narození a vůbec o tom nic neví. Já vím. Čeká se to? Hodně nebo málo? Ono už taky dost tady, že jo? Tak malý moment a to je ještě něco schválně. Tak to, i když to nemá vliv. Tak 30. Vážně tu chceš potvrdit? Vážně. Tak. Celá obrazovka. Ne. Říkej mi. Je tady teďka. To jsem asi neměl dělat. Tak, vysoký, kvalita pokročilý. Netřeba, když chodíš. Jo, mikrolagy. Já dám to rozostření, počkej, okluziv. HBO. ABO. S tím já nic neudělám, a tady mám propad nějaký, no, snímku. Přeskočené chyby kvůli kódování. Rozostření obrazu tohle. Tak. Nevím, jestli hra nebo YouTube. To teďka nezjistím. Jako takhle. OBS mi jede normálně, ukazuje mi zelený. A propad ztracený snímky kvůli internetu jsou 4,7. Jinak propad nějaký extra moc velký není, no. A chcete nastavit zachovat, jo. Tak. Pokračovat nebo končit? Nechceš tam umřít? Neumírej. Ten si pšouknul, to je jasný.
Víte, jak to bude smrdět, když padá voda? Pojď. Ne, dopředu. Když se nic nestane, protože jich chrání ID, že jo? Když se to vyslovuje jinak, ale pro mě je ID. Nevím, jestli... Aidin, ID. Já mám strach. Nevadí. První patro. Vymaštěnci, druhý patro. Přemazanci. Gynekologie. Lobotomie. Výřez žaludku. Porváním právě vstupujete do oblasti čistého prachu. Skvělý, výtah nejede. Je to vibe. Musíme jet s helikoptérou. Tak. Jo, je to zaseklý. Tím výtahem je něco. Fuj. Aha. Táhni do šprt. Jdem. Tady minule přepravovali Konga, kdybyste náhodou nevěděli. Darovali mu oční implantát. No a pak to předělali na nemocnici ze zoo, že jo? Jurský park to není. Neboj se, jenom spí, je politej kečupem, hořčice útočila, no tak jako co? Co s tím naděláte? Bez hořčice není kečupu, bez kečupu není hořčice. Jsou to dva tábory. Dopravní podnik. Počkat. Já se do něj můžu vtělit. Měřujte výkonnou energii. Hlavou dolů, Jody, a neváhejte. Ježkovi oči. Trošku lobotomie tohle. Ale teď je to filmový trik. Politej kečupem, já to musím vzít na ovladači. Jestli to ještě zabere. Soustřeď se! Ano. Ano, a je to tam! Parky! Parky! Útočí parky! Parek 1-0. Ketchup. Na podlaze. Uklizečka má dovolenou. OK. Takže já bych měl... Počkat. Baborka. Evakuace, oleň. Flapování připraveno. Nahřívání trouby. Trouba číslo 15. Prosím, směřujte k východu. Teda do vchodu. To je mrtvej voják. Je tam jenom smrt. Jo, takhle prostě na mě. Tak, když na něj teďka šáhnu, on si prdne. Bude to jak s tím, s Dauntlessem. S tím šokovým, jak si vždycky lehne a vystřeluje ty ostny.
No. Du. Já vím, proč to takhle dopadlo. Hořti se s ketchupem zápasili o párek. No a došly rohlíky. Rohlíky to vždycky rozseknou. Okay. Fuck! Jsem selek! Ty kráso! Kles prostý na mě. Tohle, že odtlačíš, jo? Pozor, není jediná. Jak to tak vypadá? Těch zvířat, jak ona nazývá, ID, je více. Kukoč. Hele, Intel 8.6. Zkus otevřít z druhé strany, ok. Otevřem z druhé strany. Těžší to nebylo. Hele. Ok. Pojď. Já vím, že se tam chceš podívat, jakou tam mají barvu. Bezpečnostní, ale to nepotřebujem. Já vidím. Taky to cítím. Jsou tady, budou asi prdět. Drž se u mě, jasný. Ne. OK. Mám blbě asi. No pojď, ještě kousek. Jsou pšouky od ty douky. Vy jste věděli, jak to vibruje. Viděli jste to? Já jsem to ani nestihl, jak to bylo pomalý. Takže tady musí být nějaká dimenzionální tento noc. Pěkně to odhodilo, jo. Haló! Haló, je tu někdo? Postrádám. Hledám kamarády. Z dimenze. A? Tak, cestu mám otevřenou. Hele, skříně ze skla, zkusím plechu. A ona potom vyleze. Die Hard trilogii. Hráli jste to někdy? Na PlayStationu to bylo docela fajn. Třeba na letišti. Nebo pak ten stadion, že jo? Ale tamhle někdo. OK. Musíme najít všechny cesty, vyzkoušet. Tady je další mrtvola. Jak to můžeš dejchat? Fuck! Vůbec co se nelekne, ne? Ne?
To vám to řekne, udělejte pruh. No, ještě kousek. Powerful concentration of energy. Trošku množství energie, které nám umožní vytvořit krátkodobou... Co? Je to tam přišlo pozabíjet. Jo, s tímhle si nemá cenu hrát. To je ještě něco. Měl bych pohnout, utíká mi čas. Mamino, rádio, co tady děláš? Dělá už do opravy, tady do nemocnice, jo? Pidu. Počkat. Jak se tam mám dostat? Je tady. Počkat. Kde bylo? No point in doing that, Aiden. To nedává žádný smysl. Proč by to nedalo smysl? No tak pojď, na poprvé to musím dát. Jste zraněni, můžete se hýbat? Já to nezvládnu, klidně, jenom tady, dostane vás ven. Situace máme pod kontrolou. Hej, pár lidí si to odneslo. OK, to jsou paraziti tím pádem. Kolikej ketchup, ty. Parazita. A tamhle další. Hasiči! Co jste dělali, když tu je žízeň? Ty krásy. My tam přišli lovit a oni otevřeli tu bránu nebo dimenzi, nebo co by to mělo být. Počkat, takže tím pádem... Jdeme to napumpovat. Jo, studí. Ty co v tom mají? Já odhaduju už tak limonádu. Kloudilo se, kloudilo. No vypij to. To nebude stačit. Dej, to jsi měla nechat na něj! Jako vážně! Chudák. Děda Mráz umřel po zápalu plic. Děda Mráz umírá, když byl přepálen. Děda Mráz umírá, když z něj jde čmou. OK. Stačí. Kde seš? Na druhou stranu. Víte, jaký tam musí být žár? Ty žárovky tam nevydrží, počkat. Rentgen. Někdo žije? Haló, pane?
Vy jste neměl hlad? Ne, žádný párek. Jdi pryč, prosím. Jsem Jody, pracuji pro profesora Duncansa. Entity se dostali do laboratoře. Stvůry z hlubin. Schoval jsem se jim, ale pořád jsou tu. Já vím, že jsou tady. Musíme se dostat k výtahu. Pořád funguje, takže já se můžu vyvést nahoru. Jste tu? Přece zabijou. Já nejsem sama. Ve smrti jsme všichni sami. Jisto. A je to. Chcípni, ty potvora, chcípni! Boss fight! To co má? ID v sobě? Wow. Ale špatně. Je jediný, co chtělo utíct. Měl dolů. Haha, konečně nějaká zábava. Pytlikovaná, šuplikovaná, pojď. Oheň to nemá rádo. Tak to jo. Dělej. Au. Vidíte, záchrana se nekoná. Tam sedí další. Já bych řekl dolů. Jo. Bez mozku není lívance. Už se nedivím. Jediný to, co mám v sobě, je v pořádku a tam ty jsou zlí. Tak. Jdeme k výtahu, tady už to nemá cenu. Ale pane voják. Jo? Pojď sem. No tak. Ty to nemohou projít moto, to je nezastaví. Nemůžeme riskovat. Wow. Trošku jak klišťata. Tak a teďka kudy? OK. Ještě dvakrát nebo jedno? Už projde. Projde. Když se u mě, jasný. Wow. To se mi nelíbí. Tam to nejde. Poprčic! Počkat, co? Ne! Nechci zabít. Co? To nedám. To byla ta vodní lázeň, lázeň. No, pojď. Mimo provoz. Někdo jí to drží.
Se protáhni, no. Hezky pomalu, aby nás sousedi neslyšeli, když dupem. Uj. Tak ty, co se chtěli zachránit, tak nakonec umrzli. No dobrý. Tímhle bude zábava určitě taky, ne? Pojď. Tak to už blízko. Slyším ozvěnu z druhé strany. Teď musím pomalinku. Třeba než, pokud se to podaří. Jo, a nikoho se snad ani nedotknout. Tady čeknem, nikde nic, dobrý. Ježkovi oči, oni je tady všichni zamrazili. Sorry pánové, ale radši se vám vyhnu, nějak se mi nezdáte. Tak mražený lososy. Doha je, kdo má kartu. Tam zmrzne holka. Je karta, ne? Přistupnil jsem nový bonus. Ale to neřeší kartu, že jo? Pak bude karta. Aha, tady, pane kuchař. Jasně. No tak pojď. Mám hlad. Oči se mi klíží hlady. Tenhle ji nemá. Nemáš kartu. To vem? Tady je. To nebude zadarmo, že ne? Wow! Vítejte v domu hrůzy! První kolo zdarma! Ty vole! Znásilnění zombie! Aj, zdraj, Olka, zdraj, to dáš! Come on! No tak není energie! Aiden, I need you now! Open, goddammit! Come on! Trošku loterie! Open, goddammit! Joj. Tak já to zkusím ještě vypnout teda, no. Měli by chodit na rehabilitaci, pánové. Taký třes hlavy. Ty kráso, tam je uklizíno. Vidíte, co jich tady je? Prej. Wow. To je vážný. Duchot na druhou stranu, jo? Atrakce nefunguje, nejde vypnout. Ano, dozadel. Zatracená věc nefunguje. Jsem to říkal. Další terminál je nahoře, no to bude zábava. Je to moje poslední šance, jak se k němu dostat.
O to mě podělej, kozu. Pí. Ale než odsaď odejdu. Jo, tady je vzpomínka. Tam se válí na stole asi čurák pes. Tak ho vycucnem. Pojď, netoď se tady. No tak. Topni se. Ne, to je obráceně. There's something going on. The energy level in the condenser is still rising. We got to shut it down. Zárek, víte, nad pečím. I can't. Pěkně je to tam roštíplo, jo, jen co je pravda. Takže já jdu k tomu dalšímu terminálu. Pojď. A což bude velkou velikánskou hubu. Poběžím, jak před ním můžeš chránit, jasný. Ty co? Dělej. Zvedni mě nos, bude to zajímavý. Ty kráso! Ty kráso, co mám dělat? What? Dobrý, lezem dál. Ne, nahoru! To musím dát. Dělej. Nedupej, nebo tě uslyšej. Že to nemají rádi. What the fuck? Ne. Ještě někdo? Tyhle jsou fakt hodný, jo? Dělej. No tak. Up. The ladder. Aiden, hurry. Pojď. Musíme tu potvoru vypnout tady. Víte, jich je čím dál víc. Oni jsou hodný a dobří. Já nevím, kam mám běžet. Ježišmarja. Šlo by to pomalej. Kde je další? Nepůjdem dolů. Hele, lezem dál. Musíme dát za celý náš život. Svět. Už jdeme takhle pozdě. Jo, vždycky někdo něco napáchá, ten druhý to musí opravit. Jo. Počkej.
Počkej, nevím. Nechýbej! Počkej. Hej náhodou. Jdeme, pojď. Ty krásu, tamhle to bude hodně horký. Hej, už to vypni! A je, to bouchne. To bouchne, vážení. Jo, Amazing Spider-Man. Akorát kdy má pláštěnku a převlek. Já jsem taky byl kousnut Spider-Man pavoukem. Jsem pik. Počkej, jak ono to tam je? Aiden. Počkej, že by jí to vycuclo? To jsi přece přála odmala. Aiden, are you there? Heidi, jsi tu? Aiden! Je tam. Myslel jsem, že jsem tě ztratila. Jody. Měl jsem o tebe strach. Teďka půjdem konečně na ty hamburgery, co ti slibuju už rok. Věříš mi? Nezasloužím si je. Chci jenom chleba a vodu. Lehnout si a dát si štamprdle. Tatínek měl strán? Ne, to není tatínek, samozřejmě, že ne. Takže jo, vážení, já jsem to trošku protáhl. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud se vám to líbilo, přijďte na další stream, nezapomeňte to sdílnout a tak dál. Budu vám moc vděčný a hlavně to má nějaký view. Díky moc. Krásný večer. A zase příště, dejme tomu. Bye.